ما طلعتهاش مش كوشات ليه ما ايش برد مش ده موضوع قوي تتاهر شيء درس كذين المعي Nesmíš tam srkat prsty, takhle, aby tam byli vidět. Takhle to nechtěl. I starý klín, auto bolí. Hej, na to se vy srte, on to nejde. Ne, ser, ser na to. Jau, ty to spálený. Ty jsi jau. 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 Ty krát. Jau. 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 Ty jsi smrdý! Já jsem se tam postavil, já jsem už napojil, to je dobře! A vidím, co? A ukaž to, dělej.